Tak Martine, první týdny za tebou letní přípravy, jak to zatím všechno probíhá v tvých očích? Tak v mých očích je to každý den rozmazané, jako, ale je to náročné, ale na druhou stranu nikdo z nás tu není na dovolené, takže se s tím pérem, no, zatím to je dobré. Z čeho se skládá ta letní příprava, co všechno děláte? Mi to zatím přijde tak, jak když si koupíš ten kalendář a před Vánocem a děti z toho vybalou ty čokoládky, pokaže tam je něco jiného, takže ze všeho je tam plavání, běhání, posilovna, kruháče, fotbaly, badminton, a někdy toho všechno vyjmenovat, ani některé ty cviky neznám teda, takže pro mě jsou dost náročné, ale je to barvité, je to dobré. A když jsi zmínil tu čokoládu, tak co třeba chutná nejlépe? Co chutná? Soboty. Jako, nevím, já trénuji rád, takže mi to nějak extrémně nevadí, je to džina, jako motám se tam, jsem tam, ale jsem rád, že jsme tady v kolektivu a řekl bych, že tady je i sranda. Chutná mi každý den. Oproti třeba tomu, na co jsi byl zvyklý třeba v Košicích, jaké jsou ty změny v té letní přípravě tady? No, obrovské, no, abych to nerad jako srovnával, protože každé má něco a jako jsem přesvědčený, že vím, proč děláme tady tu letní přípravu. Myslím si, že tam je dost podstatná složka, která třeba v těch Košicích jsme ji neměli a je to letní, no, tak nikdo za to nebude plakat, že až budeme na ledě, ale je to nutné zlo, no. A jaký je třeba trenér Jiří Dobita v létě? Trenér, no, za to, co k tomu říct, tak má respekt, jako takový přirozený, takže je to trenér, no, jako u mě má respekt, no, jako co vám říct. Čeká vás dneska i bazén, co plavání a ty? To je sranda, no, to je další sranda. Ale jako jo, zvykám si, koupil jsem si brýle dokonce, protože jsem měl první bazén do očí jak Bart Simpson, ale zvykám si, no, učím se nové věci ve 32 letech. Jo, Martine, děkuju. Nic zač.